Čauky, já vás vítám na kasí holce a dneska si spolu zahrajeme nějaký minihry uh, od Betif co najdete teda Betify kasínu. Uh, pojďte se na to podívat. Už se nastavím. <laughs> tak, uh, pro milovníky třeba bojových her, tak uh, tady je hra Bayrak, Tar, doufám, že to říkám dobře, bajraktar. i přesně tak. Najdete ji teda na mých webovkách, můžete si ji zahrát v uh, demoverzi, ale my si ji spolu zahrajeme na vostro. Tak, uh, rychlý vysvětlení hry, já se zase hodím tady někam, kde nebudu překážet. <laughs> tak, uh, máme tady vlastně pole a v tom poli máme uh, lodě. A my musíme teďka, ale, tak sesadíme sadíme zatím jedno euro pam. A musíme trefit tu loď, jo? Vždycky, když trefíme tu loď toho našeho nepřítele, tak tak vám vlastně tady běží ten a násobitel, vždycky vidíte, kolik teda bude v další hře. Tak, ale máme tady i prázdný políčka. Tak, teďka jsem, jo, teďka tady vidíme, že máme tři prázdný políčka, já jsem ho trefila, takže jsem prohrála sásku. Tak my tady samozřejmě můžeme nastavovat, kolik tam těch uh, lodí chceme. Já tady mám nastaveno 22, uh, můžeme tam nastavit třeba jenom 5, uh, pak samozřejmě ty násobitelé budou větší, můžeme tam dát třeba 15, vidíte. Jo, a tady už to běží. Trefili jsme loď, můžeme kdykoliv vykešautovat, jo. Tak jo, pojďme si teda zahrát, uh, já na to nastavím těch 22. A jdeme si zkusit zahrát. Hm. Můžeme třeba tři odkryt, můžeme to kdykoliv vybrat. <laughs> Můžete hrát samozřejmě s jinýma částkama, je to úplně na vás. A tady tu hru teda jsem zvolila, že vám to ukážu. Tak a máme tady i třeba outgame. A teďka nevím, jestli tady se nám. Tak, tady si takhle třeba označíme tři rakety. A můžeme dát start autoplay. Ale zase vyhráli jsme, vyhráli jsme třikrát po sobě. Čtyřikrát. Jo, teďka jsem třeba trefila, uh, teďka jsem třeba trefila zrovna to prázdné místo. Jo, takže do nekonečna můžeme zase start autoplay zase se tady můžeme takhle vybrat tři raketky třeba a, a už to hraje pořád, jo. Teď jsme vyhráli, teď jsme prohráli, <laughs> teď jsme vyhráli, <laughs> vyhráli a dokávať to nezastavíme, nebo si to tady nastavíme vlastně, jo. Takže to je taky super. Můžeme si třeba nastavit i jenom pět těch lodí. Tady, tady už pak samozřejmě ty násobitelé jsou úplně parádní. A můžeme teda dát, teď ne autoplay, teď si manuál hrát hru. Ale trfila jsem loď a to je cash out. Jo, už nám to, už nám to tady ohydělo úplně jinou výhru. Pak samozřejmě, když jsme ty lodi trfili dvě, tak nám to tady roste hezky. A můžeme to samozřejmě zkusit, hráme s jedním eurem, že jo. Tak tady, tady jsou vlastně ty prázdné místa, jo. <laughs> To už není tak lehký trefit loď. No, Ale poprvé se nám to povedlo. Tak, uh, může se tam nastavit třeba jenom 20. Zase ten násobitel už je jiný. Vybereme. Paráda. Tak, uh, kdo má teda, tady vidíte i ostatní hráči, co zrovna hrajou, kolik vsadili, kolik vyhráli. Uh, určitá hra za to stojí jestli teda máte rádi a uh, vlastně dá se říct uh, battle, boat battle tak si zahrajte a dejte vidět, jestli se vám líbila tak zatím čau, ahoj